Do propagační jízdy Cycloglacensis, která každoročně zahajuje sezónu v českopolském příhraničí, se letos zapojilo 18 týmů. Jejich společným cílem tentokrát byla Olešnice v Orlických horách. Mírové náměstí v Ústí nad Orlicí bylo jedním z míst, kde se nacházel start 18. ročníku akce pod názvem Cycloglacensis. Jak už pojmenování napovídá, jedná se o událost, která je určena milovníkům cyklistiky. Ti se letos opět zúčastnili propagační jízdy, jež vedla z 10 českých a 8 polských měst z příhraničních regionů do Olešnice v Orlických horách. Cíl v blízkosti hranic obou států byl vybrán záměrně. Tato tradiční projížďka, do níž se zapojili i cyklisté z České Třebové a Lanškrouna, totiž od roku 2002 zahajuje sezónu v česko-polském pohraničí.